Dneska si zareagujeme na moji predikci eura a kopy Ameriky, ale varuju tě, pokud nechceš dostat infarkt, smíchu a trapnosti, tak se na tohle video fakt nedívej, kámo. První si dáme euro, každopádně nevím pořád, jestli to vyjde jako společný video nebo samostatný, ale asi spíš samostatně, aby to bylo přehlednější a rychlejší, takže tam si rovnou pustit, kámo, tu predikci na euro, to bylo fakt hrozný. Rovnou na to, kámo, máme tady skupinu A jako první a tam se je to poměrně jasný, tam Německo prostě bude první. Za mě osobně druhé skončí Švýcarsko. Hungary tam Maďarsko třetí a Skotsko čtvrté. Tohle byla jediná skupina, si myslím, kterou jsem měl přesně úplně celou správně. První a poslední, protože ty ostatní podle mě mám úplně špatně. Ale asi mi to ani srdce nedovoluje dát ty Skoty líp než na čtvrté místo. A Švýcaři jsou z těch zbylých tří prostě jakože z Německa a teda z Maďarska a Skotska prostě nejlepší. Na to mi přijde skupina B. No, tak tady to je trošku záchylný, ale to mi moc lidí možná věřit nebude, ale já dám Chorvaty kámo na první místo. Španěli dám na druhé, Itali na třetí a Albánci až na čtvrté, protože Albánie jako je... Tady mám dobře jenom dvě pozice. Ne, kecám, jednu pozici. A to jsou Albánci. Španěle první, Chorvati třetí, Italové druhý, no. Tato skupina se moc nepovedla, chlape. Tady z těchhle je ten nejmenší kandidát na tu výhru. A nevím, Italové prostě nějak flopnou, myslím, že prostě flopnou, nějak to cítím. Chorvati prostě první, kámo, tam bude rozhodovat ten vzájemný zápas dneska první den, no. Skupina C, Slovinsko, Dánsko, Srbsko a Anglie, tak Anglie je jasný favorit. Kámo, za mě Slovinci druzí, může to překvapit, ale já dám Slovince na druhé místo, kámo. Srby na třetí a Dány až na čtvrté. Potom flopu z mistrovství. Hej, tady si ani nepamatuju, já mám pocit, že to Srbsko bylo čtvrté, ne? Můžeme se podívat. Jo, Srbsko čtvrté, Slovinci třetí, Dáni druzí, no. Takže tady opět jenom jedno místečko správně a to jsou prostě Angláni, to první, no. Světa, jim fakt moc nevěřím, kámo. Takže tohle podle mě dopadne špatně s těma dánama a já jim upřímně jako fakt moc nevěřím. Skupina D, Francie první, Nizozemsko druhé, Poláci čtvrtí a Rakušáci třetí. Je dobrý, že v každé skupině mám zatím aspoň jednu správnou pozici. A troufnu si říct, že by to tak mohlo zůstat, kámo, že aspoň v každé skupině trefím jednoho. Protože teďka jsem dal dobře vlastně Poláky. Ve skupině A jsem měl 4 dobře, ve skupině B tam jsem měl jednoho dobře, ve skupině C taky jedno a ve skupině D taky jedno. Takže zatím mám správně 7 ze 16. Uvidíme, jak to půjde dál. Takhle to vidím já aspoň. Nějak mi to říká, že to takhle dopadne. Skupina E. No, tak jelikož bych Slovensko dal na první místo, tak tam patří Belgie, Slováci na druhé, Ukrajina na třetí a Rumuni na čtvrté. Zakřik jsem to, Belgie druhá, Slovensko třetí, Ukrajina čtvrté a Rumunsko první. Tato skupina je teda první skupina, kde jsem neuhodl vůbec žádnou pozici, ale za to, kámo, já fakt nemůžu, oni všichni měli 4 body, kámo, tady jsou prostě všichni vítězové nebo všichni poražení, to nejde jinak. Takže mám prostě 7 z 20 správně zatím jenom, to je míň jak polovina, to tohle je špatné. Tohle, myslím, kámo, hodně obvious, tam bude taky hrát hodně velkou roli, jak se odehrajou ty vzájemné zápasy, víš, jak bude hrát Slovensko s Ukrajinou, Ukrajina s Rumunskem, Belgie se Slovenskem. A jestli Belgičani porazí Ukrajinu a Rumunsko, Slováci prostě musí porazit Belgii. Jestli Ukrajina, Rumunsko remizuje, Belgie taky remizuje, tak Slováci prostě... Stačí podle mě, když Slovensko uhraje remizu s Belgií a pak mají velkou šanci na postup, jo. To stejný třeba Poláci, ti budou hrát s Rakušákama o to třetí místo. Skupina C je hodně vyrovnaná, jo, tam si myslím, že taky se bude hrát o to, kde skončí. Bčko tam se bude hrát taky na každý jednotlivý bod. Jenom Ačko, kámo, tam si myslím, že fakt to první místo je jasný, a i v tom Cčku, ale
Ono to není tak jasný, co myslíme tady v tom Ačku. A poslední skupina, tam jsou naši Češi, kteří dneska hrajou s Portugalcema, takže jak jsem říkal do komentářů a budeš tam typovat ten výsledek za mě. 2-2 plichtička, 2-2 plichta. Kámo, Portugalsko jasně první, tam není o čem. Turecko, Česko, musím nás dát prostě na druhé místo. Turky na třetí a Gruzii bohužel na čtvrté. Myslím si, že... Tadle skupina se taky moc nepovedla, kámo. Tadle skupina se též moc nepovedla. Takže tady mám jedno dobře, takže ze 24 mám dobře 8 pozic ve skupině. Prosím pěkně. 8 týmů jsem trefil na správné místo ze 24 ve skupinové části a to je velká tragédie. Nemá šanci v této skupině, to by musela fakt jako porazit třeba nás a uhrát pod Tureckem, pak by měla teoreticky šanci na postup, ale jinak si myslím, že to skončí prostě Německo, Švýcarsko, Chorvatsko, Španělsko, Anglie, Slovinsko, Francie, Nizozemsko, Belgie, Slovensko a Portugalsko, Česko. To jsou asi nejjasnější scénáře, si myslím, pak ještě možná to Česko, Turecko, ale tam fakt bude rozhodovat ten individuální zápas. Teďka musíme vybrat 4, který postoupí. Tak kámo, podle mě jasně Itálie, potom to Turecko by možná mohlo. S kým je Maďarsko? Maďarsko taky si myslím, že postoupí. Ukrajina, Srbsko a Rakousko. No tak tady z těchhle mi vychází nejlíp asi kámo Srbsko, takže za... Jo, tak můžeme se podívat, kdo přesně postoupil. Postoupilo, prosím pěkně, Nizozemsko, Gruzie, Slovinsko a Slovensko. Takže jsem to úplně netrefil. Turecko, tak jo, jdeme dál. To už komentovat, nebudu playoff. Kamaráde. Chorvatsko, Maďarsko. Tohle může být tricky, ale já těm Chorvatům, kámo, prostě věřím. Minulý mistrovství třetí místo, jo, třetí místo. Předminulý mistrovství druhé místo, takže Chorvati z těchto velkých turnajů jsou dobří. V tom Euru zase tak moc nevyčnívají, ale stejně si myslím, že Chorvati postoupí. Německo, Slovinsko, tak tady je to jasný, tady není o čem, Němci jsou prostě nabombení a Slovinci je nezastaví. Portugalsko, Srbsko, kámo, tady si myslím, že určitě vyhraje Portugalsko, protože s tím týmem, jakým tam jedou, tak to musí prostě zvládnout a tady není o čem. Nizozemsko, Slovensko, to může být zajímavý, ale já si stejně myslím, že ti Slováci je neudělají, že Nizozemsko si postoupí v klidu. Belgie, Itálie, to je nejlepší zápas tady v tomhletom round of 16, nebo co to vlastně je, jo, round of 16, ale za mě to nějak patří víc tý Belgii ten postup, takže já tam Belgičany, Francie, Česko, ačkoliv mě to mrzí, tak bohužel musím dát Francouze. Tak velké koule nemám ani já na to, abych dal jakože postoupím před Francouze, to jako myslím, že nemá nikdo koule na tohle. Anglie, Turecko, tak ačkoliv bych klidně dal ty Turky, ať postoupí. Tak, it's coming Anglii. Home! Tady není žádný Dark Horse, bohužel jsem do turnaji, protože to vychází tak, že tady prostě postoupí Španělsko. Oni ten tým mají neskutečně, kámo, jsou jedni z největších favoritů na výhru. Mě vyšli na výhře vlastně v tom predikci podle EA FC24, takže ti prostě válej dobře. Teďka jdeme na čtvrtfinále. Chorvatsko, Německo, tady se bojím, že chorvatská cesta skončí. A jim si v domácím turnaji prostě půjdou do semifinále nejmíň. Portugalsko, Nizozemsko, tohle bude hodně zajímavý zápas. Ale já si myslím, že ti Portugalci to urvou a půjdou do semifinále. Ještě to nějak o dva možná na penalty po prodloužení, víš, jak si to prostě Portugalci nějak ukopou. Belgie, Francie, hodně dobrý zápas, ale za mě jednoznačně prostě víc věřím Francouzům, takže tam hodím Francii. Anglie, Španělsko, tohle bude hodně zajímavý zápas, kdyby to byl. A za mě kam postoupí spíš Španělsko, já tý Anglii moc nevěřím. Jsem typl správnýho vítěze z finále. A jedinou dvojici úplně z celého toho bracketu jsem trefil právě semifinále, sice na špatné straně, ale trefil jsem to aspoň dobře, to semifinále, že to bude mezi Španělskem a Francií, no, tak aspoň něco jsem trefil dobře. Já bych dal spíš Španěl, že postupí dopředu. Semifinálka, kámo, Německo, Portugalsko, tady ačkoliv Němci hrajou doma, tak já dám prostě Portugalce, kámo, já tam dám Portugalce. Ale jako bude to zajímavý zápas, jo, tím Německo-Portugalsko, to může být hodně zajímavý zápas, tam by se klidně mohlo stát, že ti Němci postoupí, jo, tam prostě bude
záležet o detailech, tam kdo dá gol první, tak vyhraje, prostě bude 10 minut do konce, kdo dá gol, tak je jasný vítěz, jo. Ale za mě prostě postoupí i Portugalci, další kámo z Francie, Španělsko. Já si asi myslím, že postoupí spíš Francie, protože ti budou největší favority, si myslím. Největší favoriti, ano, největší favoriti na to projít celým turnajem bez jediného vstřelného do gólu ze hry. Děkujeme převelice, tleskám Didi Deschamps, skvělá taktika kámo, skoro ti to vyšlo. Ale Španělsko, na ty jsi prostě neměl brácho, Španělsko, na ty neměl nikdo, co si budem. Budu favoriti na výhru a bude tady hrát taky o Ballon d'Or, že jo, protože pokud vyhraje Anglie, Bellingham ho nejspíš má, pokud vyhraje Německo, má ho nejspíš Toni Kroos. Pokud Kopu vyhraje Brazílie, má to Vinicius. Pokud Euro i Kopu vyhraje Anglie a Brazílie, tam to bude zajímavý. Ale to fakt všechno rozhoduje, všechno jsou detaily. Ale za mě prostě postoupí Francouz do finále. A ve finále opět Portugalsko-Francie, takhle typu, tak jsem typoval i minulý Euro. To mi moc nevyšlo. Každopádně tady u toho věřím, že by to vyjít mohlo. Ti to taky nevyšlo, ochu. Teď ti to už vůbec nevyšlo, brácho. Co je View Details? Picture Details Unbelievable. Check back soon. Danke schön very much. Ale teď jsem zpátky na finále. Dva těžký, dva silní soupeři. Portugalsko na jedné straně, Francie na druhé straně. Cristiano Ronaldo, Kylian Mbappé, Bruno Fernandes, Eduardo Camavinga, dejme tomu. Obraně, Umtiti, Pepe. Varane tam nebude asi bohužel už. Potom je možnost na Karima Benzemu ani střelec jede. Já to vidím tak, a i srdíčko mi to říká. Portugalsko vyhraje letošní mistrovství Evropy a vezmou si svoji druhou trofej mistrovství Evropy. Ronaldo zvedne svoji další eurotrofej v průběhu 8 let. A tady si fakt myslím, že ty Portugalci to vyhrajou, bude to těsně, dost možná se půjde zase do prodloužení, vůbec bych se toho nebal, penalty by byly skvělé jako loni. To byly kam, penalty byly, ale skvělé, Joao Felix, není to tvoje chyba, ale skvělé. Ty fakt v každém zápase budou hrát individua, budou hrát šance, ale mě jak srdíčko, tak hlava říká, že Portugalsko vyhraje. Srdce Česko, hlava Portugalsko, mozek Francie. Co to mele ten člověk, pane bože, vyhoďte ho někdo, fuj. Ale bohužel, srdce Česko vypadnou, mozek Francie, nevím mozek, já mám mozek malinký a hlava Portugalsko, dej na hlavu vždycky. Co srdce nevidí, to oči nebolí, jak bych jednou řekl na základní škole, nebo spíš jak jsem řekl na základní škole, kámo. Tady to složení to fakt řeklo. Každopádně Portugalsko si myslím, že vyhraje. Můžeš mi napsat svůj tip do komentáře, jak si myslíš, ale za mě Portugalsko vyhraje ve finále a skončí to, nevím kámo, mohlo by to skončit, aby padlo 7 gólů, jak má Ronaldo na drese, 4-3 po penaltách, 3-3 základní hrací doba plus prodloužení, Portugalsko by na penalty, takže vlastně dohromady 4-3. Víš jo kámo, 3-3 a po penaltách 4-3, pochu. Francouzi byli schopni dát sotva jeden gol za celý šampionát ze hry, vole. Kdybys chtěl 3 za celé za jeden zápas, kdybys chtěl 3 za 120 minut, kámo. To je nereálný pro ně, to není možnost. No, tak jakoby 4-3 pro Portugalce možná tak na žluté karty, no a neproměněné penalty. Každopádně tohle byla reakcička na moji predikci, kámo. Ta predikce úspěšná tak na ani ne chleba s máslem, kámo, to je úspěšný jenom na ten chleba. A doufejme, že ta kopa predikce, i když si myslím, že nebyla úspěšná, že byla aspoň trošičku lepší, kámo. Tak vítejte opět další týden pro vás. Máme tady reakci na Kopu Ameriku, jak jsem říkal. Takže pojďme se na to kouknout. Je svůj bracket vlastní, svůj vlastní tabulku. Tier list, protože nemůžu najít a nechci mi to pustit do žádného normálního bracketu, takže jsem musel vytvořit svoji vlastní. Máme tady kolonku vítěz, finále, semifinále, čtvrtfinále, skupinová fáze, třetí místo a skupinová fáze, čtvrté místo. Tohle to máme seřazené podle skupin, aby to nebyl zmatek, ale si myslím neudělají vůbec.
A prostě, kámo, nemají šanci podle mě. Chile, tak to je na třetí místo hnedka, to je zase takový týmeček. Moc šanci nebude. A kámo, to místa. A to si necháme ale... To je dost možná jediná skupina opět, kterou mám úplně celou správně, kámo. Stejně nějak v Euro, tak stejně v kopě. Na playoff, teďka dáme nejdřív skupinky. Máme tady další skupinu. Venezuelu, Ekvador, Mexiko, Jamajka. Ze čtvrtého místa, to možná bude překvapující, i když teďka po tom druhém kole, vlastně když se na to podíváme, tak po druhém kole to vypadá tak, že Jamajka vlastně už nemá šanci na postup, protože Jamajka s tím hraje. Jo, samozřejmě. Tak, že bych hodil prostě Venezuelu na čtvrté místo. Jamajku bych dal, ať mě to mrzí, tak na třetí místo, a pak tady ty dva máme do playoff samozřejmě. Ale takhle bych to dal jakoby před turnajem, jo, berme to, že se ještě nezačalo hrát, úplně vymažme, že se hraje. Další skupina C, to je kde Uruguay, Amerika, Panama a Bolívie. Tady ta skupina je dost možná nejvyrovnanější, nebo jakoby možná nejvyrovnanější je to Bčko, jo, ale tohle to vypadá tak jako zajímavěji, si myslím. A jinak je tu dost málo týmu, takže to bude celkem zajímavý, no, ten turnaj, který už je po dvou matchdayích. Každopádně z této skupiny C, tím se čtvrté by měla skončit Panama a já osobně bych dal Bolívy určitě. On se bude rozhodovat. Čtvrtá Panama skončili druzí bráško, třetí Bolívie skončila čtvrtá, Amerika druhá skončila třetí a jediný správný místečko je Uruguay, děkujem pěkně. Pasech a čtvrtá poslední Kolumbie, Brazílie, Kostarika a Paraguay. Tak za mě Paraguay by skončila čtvrtá a až mě to mrzí, tak Kostariku dám na třetí místo. Mrzí mě to, že Navase, který tam stejně asi už nechytá, ani Kostarika třetí místo. Možná i ta Paraguay třetí má, to si nemyslím, podle mě ta Kostarika je lepší. A teď můžeme na to čtvrtfinál. Tady máme máme tu 8 týmečku, 2, 4, 6, 8, ano, matika mi ještě jde. Argentina, Kanada ze skupiny A, Ekvádor, Mexiko ze skupiny B, Uruguay, USA ze skupiny C a Kolumbie, Brazílie ze skupiny D. Musíme dát. No, Kolumbie, Brazílie, kámo. To mě fakt dostalo, jak ta Brazílie nemohla skončit první. Druhého místa a čtyři co jdou z prvního místa. Tak z prvního místa za mě bude určitě Argentina a Mexiko, takže to si přehodím tady hezky. Tak přehodím Argentinu a Mexiko. Tady si přehodíme Uruguay nebo Amerika, tak to za mě bude Amerika z prvního místa. Takže první Argentina, druhá Kanada, první Mexiko, druhé Venezuela, druhý Ekvádor, první Uruguay, druhá Amerika. Mimochodem, všimli jste si, když jste se na to dívali, že jsem hrozně často dělal, nevím jak to nazvat, přeřeky v názvech těch států. Já jsem říkal místo USA, Uruguay, Ekvádoru jsem říkal Venezuela a všechno také podobné. Dejte mi vědět do komentářů, jestli jste si toho všimli, nebo jsem jediný. B2 a B1 A2. Takže A1 je Amerika a B2 je Venezuela. Takže Venezuela bude hrát s Argentinou. Mexiko tím pádem bude hrát s Kanadou, jakožto B1. Uruguay, jakožto A, jakožto C1. Bude hrát s D2, což je Kolumbie, a Brazílie jakožto D1 bude hrát s C2, což je Amerika. Takže Argentina, Kolumbie, Mexiko, Kanada, Uruguay, Kolumbie, teda tady Venezuela, pardon, myslím, že jsem řekl asi Kolumbie, a Brazílie, Amerika, do semifinále. Tak Argentina a Venezuela, tam je to jasný semifinále, si myslím. A s kým bude hrát? Utká se s Mexikem nebo s Kanadou? No, tady si myslím, že se utká s Mexikem. Mělo by se utkat s Mexikem, jo? Kanadou. Uruguay, pardon, nebo Kolumbie. Ačkoliv bych to přál Kolumbii kvůli Jamesu Rodriguezovi, tak tam dám Uruguay, kde aspoň ten Fede Valverde z našeho Reálku. A Brazílie, Amerika. Tak tady, kámo, si myslím, že to je jasná Brazílie. No, Brazílie, kámo, jasná Brazílie, borci skončili druzí ve skupině a následně vypadli hnedka z Uruguay po penaltách, kdy opět Real Madrid hráč neproměnil svoji penaltu a zase se to vyřadilo na tyčce, takže Brazílie hodně štěstí měla,
Nevím, jestli si chci úplně kupovat ten jejich dres. V finále bychom měli 4-4-4 všechno. V semifinále Tamsulka, potom A1, B1 a C1, D1, jak by mělo být překvapivě, nebo jakoby očekávaně. Každopádně Argentina, Mexiko. Tak tady je to jasná Argentina, samozřejmě tam je to bez debat. A Uruguay, Brazílie, tohle bude těžký zápas. A podle mě to vyhraje jakoby Brazílie. Já jsem něco asi zapomněl, jo, já jsem zapomněl na třetí místečko, takže dejte mi chvilečku a plusnutím prstu se to tam náhle objeví. Tak, mačika. Máme všechno, máme tam třetí místečko, jsem tam přidal a to se uskuteční boj mezi Mexikem a Uruguayí. A popravdě za mě těhle dvou by to vyhrála spíš ta Uruguay. Jediný místo, co jsem trefil dobře, kámo. Tohle je fakt jedna z mála věcí, co jsem trefil dobře medailistů, že Uruguay vyhraje třetí místo, ale proti Kanadě, což je ten ze souboje Mexiko-Kanada, takže jakoby dejme tomu, že jsem trefil třetí, čtvrté místo, jo. Ale hlavně, že to třetí jsem trefil, kámo. Os! Kdyby to vyhrála spíš ta Uruguay, takže Mexiko bohužel čtvrté, Uruguay třetí. A teď tu máme velkolepý finále, který podle mě očekává úplně každý, což je Argentina proti Brazílii. No, tohle může být hodně diskutabilní, protože Argentina vítěz mistrovství světa, Leo Messi, jsou na hypení, můžou vyhrát další trofej opět. Ale pak na druhé straně tu Brazílie, jo, hvězdný tým, Vinicius, Rodrigo, Endrick, Alisson, Ederson v bráně, kamo, obrana Eder Militao, a máš tam prostě spoustu dalších jmen, Lucas Paqueta má myslím ban pořád, ale furt tam jsou skvělí hráči. A mají mladý tým, mají zkušený tým, mají výborný tým. A za mě, když bych měl vybrat a vsadit na někoho mezi Argentinou a Brazílií. Tak pro mě prostě Brazílie vždycky je lepší jak Argentina. Nevím proč, ale mám nějak v hlavě a v srdci daný, že Brazílie je historicky lepší než Argentina. Srdce nevidí to, oči nebolí takzvaně, jak jsem řekl v minulém videu. Do komentářů. Co srdce nevidí, to oči nebolí, dostanete srdíčko, OK? Kdyby se měli potkat tyhle dva týmy, tak by vyhrála Brazílie. Nevím proč, ale prostě já víc věřím Brazílii, vždycky když se tyhle ty dva týmy potkají, nebo mají hrát proti sobě, nebo prostě v jakémkoliv turnaji, tak víc věřím vždycky Brazílii. Takže já prostě, za mě, můj vítěz je Brazílie. Takže Brazílie je můj vítěz a vypadá to tak, že ze čtvrtého místa nepostoupí samozřejmě. Ve skupině A tam bude Peru, ve skupině B Venezuela, ve skupině C Panama, ve skupině D Paraguay, ve skupině A Chile, ve skupině B Jamaika, ve skupině C Bolívie a ve skupině D Costa Rica. Ve čtvrtfinále a pouze do čtvrtfinále dojde Ekvádor, Kanada, Kolumbie, pardon, kámo, a Amerika. Do semifinále se pak dostane Mexiko a Uruguay a lepší z téhle dvojce, který získá aspoň tu bronzovou medaili, je Uruguay. No a do finále, tam se pak dostanou už jenom opravdu ti dva nejlepší, což za mě je Argentina. A ještě ten lepší je Brazílie, kámo. No, jestli je Brazílie lepší, nevím, ale budíš, no. Tier list a myslím si, že jsem to trefil, kámo. Dejme to, jelikož vím, že už se hraje, tak bych si typl říct, že tohle je predikce úspěšná tak na 90, no dejme tomu kámo 97%. Jo, akorát ti vůbec, brácho, úspěšná tak na 30%, a to ještě přidávám, kámo. Tady to není na chleba, tady je to vyloženě na půl chleba. Tohle, tady totální katastrofa, kámo. No comment. A já ti můžu maximálně tak poděkovat za to, že jsi dokoukal tohleto video. Reakce, nevím, je možný, že to furt jsem spojil do jednoho, ale spíš ne, spíš jsem to nechal na dvě různý videa, ať je to kratší, ať je to přehlednější a můžeš si vždycky nakliknout to, na co se chceš podívat a nemusíš přetáčet. Tak jo, dík, že jsi to dokoukal až sem. Vidíme se třeba za dva roky zase u další kopie Ameriky, nebo jak oni to v té Americe mají. Hoď tam like, odběr, protože kdo ví, třeba v téhle době už máme 1000 zabíků. Jinak venku už je týden, nová profilovka a všechno na channelu, nějaký upgradey, tak mi můžeš do komentářů hodit, jak se ti to líbí po týdnu. A jo, dík za sledování a měj se, brácho. Hola, amigos.